Co je Agáto? Pane kapitáne, já jsem se chtěla jenom zeptat, ještě než vyplujeme. Co než? Vyjedeme? Odstartujeme. Co chceš? No, že je asi blbost brát si žabky. Asi jo. Karel taky říkal, že je nahoře spíš zima. Ale stejně dí. Já proti ženám nic nemám, ale je těžké být kapitánem vesmírného projektu, jeho sponzorem je největší český drůbežák. Pozor! To sem neseš, jdi s tím ven, to neznamená, že když tomu dělám reklamu, jedu s tím do vesmíru, že mi to musíš dávat na kapitánský můstek. No ale ona si klovla šroubek! No a? Ty mě kvoká! A ven! Nelido a neci to! Někdy mám 100 chutí si nafouknout člun a odjet někam daleko. Ale nemůžu, protože jsem nenahraditelný. Ale já si nestěžuju, já ne. Petr si u mě kupoval 2 tuby rajský. René, dlušíš mi za paštiky. Já jsem si nechal strávenky na ubikaci. No prdele, chlapi, nedělejte mi v tom bordel. A proč ti ty strávenky nemůžeme dát všechny naraz? Co když mi přijde kontrola? Ale prosím tě, a neměl bys nám na ty strávenky něco vracet? Já vím, že nad 5 korun nemůže. No. Ale dal bys mi jednou lepší vodu? No to je slovo, chlapa. Čím to tady smrdíš? Ale dělal jsem kliky a natáh jsem si svál. Co tím natíráš? No natáh jsem si svál. Vnitřní voda je především k lepšímu použití. Naopak? Moment. Co je to ta lepší voda? No to je něco jako dobrá voda, ale lepší. Karle, ty jsi propašoval na palubu alkohol. Já nic nepropašoval, já jsem to sem normálně přinesl. Ten hlas půjde z lodi. René, bez urážky, letím na měsíc s čím? S registrační pokladnou a slepicí pleci. Tak já taky. A já taky, ten sval mě mrška vážně bolí. No tak dobře, tak to dej aspoň dál od toho trafa, jiskří to. Tam, kam ukazuješ, je odpadkovej koš, trafo je na druhé straně. 真乱来，有什么东西困扰着我们？没关系，只有90%的氧气丢失了。Takže žabky se letos vůbec nenosí. Chci vás ujistit, že problémy s únikem kyslíku se už nebudou opakovat. Chlazení kyslík, tady je to samá závada. Nejseš nějaký nervózní? Jsem. Je před startem a já nevím, co když nám upadne motor na raketě nebo... Ale raketě má upadnout motor. Jak pak jede? Mohle do prdele kapitánem zvolit nějakou zlatou chutnou. V té lodi nikdo takový ani není. No, je. Jak jako je? Co to melete pro boha? Není! No, my jsme jim dali v těch deskách seznam členů posádky. Pan Hrabiš na tom trval, bylo to smluvní plnění. Jak jako, že má největší předpoklady k vedoucí funkci? No, psychickou odolnost. My tě to slepice! Píšou tam, že hodně snese. Paní ministrině, ta Drobková, co jmenovala Zlatou chutnou jako kapitána posádky, tak ono se na ní musí opatrně, protože ona je předsedkyně SRP, že... Združení rodičů a přátel školy? Ne, strana za rovná práva žen. Ano? No to nahlas, člověče! Do Číny. Jo, teď hned. Speciál čeká na letišti.
Aha, dobře, jedu. Je mi líto. Číňani trvají na tom, abych okamžitě odjela do Číny. Ale ne. Paní ministrině. S těma ženskýma toho budete muset zvládnout sám. Nezvládnu. Zvládnete. Karle, můžeš na moment? Proč? Je 10.00 a jak víš, 10.00 je briefing kapitána. Jo, tohle. To samozřejmě vím. Ale vyškrcem si to, když nemáme kapitána. Ale my máme kapitána. Nemáme. Karle. Jak víte, velké problémy se musí řešit hned. Jako třeba? Jako třeba to, kdo se postará o toho ptáka. Hlásí se někdo? No výtečný, jak protože se hodíš ke strání se o ptáka. Ne, já se tady jenom chci zeptat na jedno slovíčko. Wow, páni, ty čteš dějiny kosmonautiky? No, už nějakou dobu, abych vám rozuměla. Ale je tam hrozně moc cizích slov. Třeba, co to znamená prolog? No to je začátek, ale jinak. Začátek, ale jinak? Takže něco jako když jsem začala chodit s holkou. No, přesně tak. Ale seš na chlapy, ne? Asi jo. Denisa byla úplně blbá. Dále! Vaše šéfové nepřijde? Paní ministrině se omlouvá, ona musela narychle odcestovat. Bomboniera, ty hajzle! Chceš do mě nadspat bílej cukr, viď? Abych byla tlustá a zmatená. Ne. A ta kytka doufám není pro mě. Ne, ta je pro mýho automechanika. Já jsem ho poslední době strašně zanedbával. No to trvalo. Mám jenom jedny ruce. To není v rukách, ale v mozku. Šuzo. Svině. Tak to tak. No, jde o to jmenování kapitána posádky. Kapitánky. No právě, on to měl být muž. Proč? Protože jsou jako chlapec snad lepší? Ne, to ne, ale bylo předjednáno, že to bude pan doktor René Hale. Přece jste si nemohl myslet, že protlačíte chlapa na místo uvolněné ženou. My jsme strana rovných příležitostí. Díky nám je to dokonce rovný počet horníků a hornic. Ale tak v tomto případě za stolik o pohlaví nejde, ne? Vždycky je o pohlaví. No, ono jde... Jde o to, že ta zlatá chutná, kterou jste vyjmenovala, tak je to slepice. Ven! Ale... Řekla jsem ven! Petře, ty ses o ní staral doteďka. Máte spolu vztah. Jo, ale Karel je z vesnice. Kudá je město. A když jsi říkal, že jsi měl housera. Já jsem myslel, že mě jako poleli záda. A když jsi říkal, jak tě uštknul. Štknul. Aha. Kluci, vy se ale vůbec nebavíte o kosmonautice. Agáto, ty máš vážně alergii na peří. No, na boa určitě. To mám potom vždycky krk jako Denisa zady. Tlustej. A čeho seš, René, vlastně ty doktor přírodních věd? No. Příroda? Doktor. Hele, a dost. Já jsem kapitán. Nejseš. Ale budu. Nejseš. A ty seš technik. A ty bys se měl starat o náklad a slepice je náklad, takže? No počkej, slepice není náklad, slepice je živej tvor. A za živý tvory na palubě zodpovídá kapitán. Ale já nejsem kapitán. No. 10, 9, 8, 7, 6, dneska neletíme, 5, ne? 4, 3, 2, 1, 5, 0. Co když má jiný kalendář? To je kapitán, jiný kalendář. Pojďte si pro helmy! Dobrý den, jsem Župia, vedoucí sekce odpočtu. Kontrola odpočtu proběhla v pořádku. Hezký den. Ale nebylo to v pořádku. Měli jste tam dvakrát pětku. 对不起, 但这是不对的. 你有两次高五. Způsobil jste chybu v systému. Byla to vaše zodpovědnost.
Vytýkám vám vaše nedostatky. Budete přeřazen na pozici uklízeče. Podejte mi koště. Děkuji. Představuji vám pana Čiju, nového vedoucího sekce odpočtu. Zjištěné nedostatky se nebudou opakovat. Nechť vás provází bílá holubice. Spojení ukončeno. Dobrý den. Potřebuji nutně mluvit s doktorem René Heilem a o samotě. No tak šup šup, hezky na ubikace posádko. Tak to, co vám řeknu, je důležité. Jde o to, že parlament jmenoval jako kapitána tu slepici. Nedá se s tím nic dělat, musíte se s tím nějak srovnat. No, to zvládnete, chlape. Držte se. Spojení ukončeno. Slepici. Já nemůžu být kapitán, protože nejsem slepice. René, kde jsi? Co tady děláš? Máme být v oblíkárně, za chvíli letíme. Ty vole, to snad ne? On vypil všechnu lepší vodu? I tu nejlepší. Ne. Dobrý, jedna ještě zbyla. Já nikam nejdu. Ale neblázni, kapitán musí. Já nejsem kapitán. Ty blbci z parlamentu zvolili někoho jiného. A koho? Tu slepici. No promiň, ale takhle o Agátě teda nemluv. Uhou, slepici. Ježiš, promiň. No počkej, ale to nejde. To nejde. Vždyť René je chytřejší. Já vím, ale pohledu tam nějak. No, kdybych se měl rozhodnout mezi Renem a slepicí, tak nevím. Jo, a víš ty co? Tak si vem svoji novou kapitánku a udělejte si briefing. Tak čum. Ne. A je to. Tento rozhovor se nikdy neudál. Je někde někde v doslechu docentka Chutná. Kdo je zase sakra docentka Chutná? Ta slepice, díky které se mohl uskutečnit tento let. Jo, tak docentka Chutná v doslechu tedy rozhodně není. Skvěle. Zjistil jsem totiž, že její jmenování pro pozici kapitána bylo v parlamentu zmatečné a nesplňuje podmínky. Jako tím, že je slepice. Ne, to zákon nespecifikuje. Ale zjistil jsem, že hrabež má líheň v Polsku. A proto není docent Chutná z Čech. Což kapitán musí. No a teď už můžeme postupovat podle zákona, což je paragraf 5, odstavec 3, písmeno C. Na co zákony? Kapitánem bude René a je to. Ale já nechci být kapitán. Co děláš? Všichni víme, že se na to třeseš. Nikdo mě tu neposlouchá. To je fakt. A víš ty co? Tak ty budeš kapitán. Já mám pokladnu. Moment, to nejde takhle divoce dohodou. To se musí podle zákona. Co bychom s tím dělali takový štráky? Já hlasuju pro Reného. Najednou, když ti teče do bod. A víš ty co? Já hlasuju pro tebe. Petře, dělej, hlasuj. No. A já mám taky hlas. Samozřejmě, že máš hlas. Tak já hlasuju pro tebe. Tak jako pro mě. Protože jsem v dějinách kosmonautiky četla o tom, že se tam nahoře nějakým kosmonautům porouchala raketa a bylo jim tam zima a tma a docházel jim vzduch a oni si to tam museli sami opravit. No a tak jsem si představovala, že se to stalo i nám a že já tam nahoře musím jako něco opravit a je mi zima a je tam tma a někdo by tam na mě byl pořád hnusnej. Promiň, ne, ale ty bys fakt byl. No, tak nějak to došlo, že bys byl nejlepším kapitánem ty. A co já? Ty jsi zabil kapitána slepici. To je fakt. Tak já hlasuju pro Petra. Ne, neblázněte, co to děláte.
Tak to jsou tři hlasy pro pana Chromého, výborně, a ten se hlasování zdržel. Já bych to neprotahoval, já už to tady nějak zařídím. Hezký den. Spojení ukončeno. Ale já jsem se nezdržel, já jsem proti. Gratuluju. Deník nedobrovolného kapitána. Zástupy vědců, vybavených tou nejmodernější technikou, finišují přípravy. Co to dělá? Přivolává bílou holubici. Podle místní legendy se musí zjevit, aby start neskončil katastroficky. Aha, no a kde se ta bílá holubice zjevila naposledy? V roce 1952. Čtyři prostí Češi, kvůli kterým se ti nejvýznamnější velikáni českého politického života vážili cestu přes půl světa, začínají na největší pouti, jakou kdy jaký Čech dal. Odjezd z Konečné za 2 minuty. Rychle, odpočítávání začíná, pojďte se připravit. Uplazení na peče, všechno funguje. Jdeme na to. Hele, kapitán Slepice. Kluci, ona to přežila. Ježišmarja, ať vypadne, teď ti se žehnem. Bílá holubice. Deset, devět, 259, 96, 45783, zvládneme to! 54, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kapitánu v denní den pátý. Měsíc už je blízko. Měsíc už je na dosah. Je to k němu sice přes 100 000 kilometrů, ale zdá se být blíž. Museli byste mít tedy zatraceně dlouhou ruku a stejně dlouhou rukavici, abyste... Jo, no tak znova. Kapitánův deník, den pátý. Měsíc už je blízko a všechny systémy fungují. Nebo já vlastně tady nevím, jestli oni fungují, protože o to se stará Karel a ten ještě spí. Můžu použít? Kapitánův deník, den pátý. Měsíc už je blízko a všechny systémy fungují. Nic už nestojí v cestě tomu, abychom se my Češi stali prvními Slovany na měsíci. Do prdele! Právě kolem nás prolítli Poláci! Ty kurvy! Namažou na chleba. Do háje! Já jsem viděl, že jsem měl vzít tu profesoru ve Vroclavi, když mi to nabízeli. No co jsem ze čtvrtiny Polák, dali by mi to. Ty bys jako jel s pšonkama, co bys to byl za člověka? První Slovan na měsíci. No vždyť je to jedno, že nás předběhli Němci a nebo třeba nebo ty Poláci, no. Od Němců je to jedno, od těch jsme zvyklí. A navíc, když to bylo od Němců, tak pořád budeme první Slovani na měsíci. No tak. Třeba Slováci. Nikde nikdo. Dobrý. Dobrý. Paní ministrině? No jsou to kurvy, co vám budu povídat. Ale mělo mě to napadnout hned. Minulej týden jsme měli zasedání V4 a polský ministr tam měl referát, proč Češi budou vždycky za náma. To tam klidně jako takhle řeknou. Ale samozřejmě, že ne. Samozřejmě, že se to jmenovalo nějak jako perspektiva středoevropských zemí do roku 2025. A všichni jsme moc dobře věděli, jak to myslel. A jak mohli tu raketu takhle utajit?
Víte, kolik je tam kostelů? Prostě plácli kříž na špičku a nikdo si ničeho nevšiml. Nemůžete s tím ještě něco udělat? Zakázali jsme dovážet marmelády a v Těšině organizujeme průvod homosexuálů. Dopadu technické soli na kvalitu potravin, to si ten smetek za polská za rameček nedá. To je všechno? Ne, ještě musíme vymyslet, co s váma. Jak jako s náma? No tak, bejt druhý Slovani na Měsíci bejt nemůžete, že jo? To je k ničemu. Tak nemůžete být první třeba někde jinde? Nemáte tam něco poblíž? Poblíž? V okruhu 100 milionů kilometrů nic není. No, tak nějaká kometa nebo balvan tam třeba neletí. Ne, nic. To jsem se bála. A že byste to kluci ještě zkusili dohonit, co? No ale to bychom potom neměli palivo na zpáteční cestu. No chápejte, nám jde hlavně o to, abyste dorazili tam, že? Snad nechcete říct, že... No zvažte to. Spojení ukončeno. Tak to je ale absurdní. Co je absurdní? Umřít, abychom byli první na Měsíci. Ne, já jsem myslela to slovo. Co to znamená? Absurdní je, že seš vůbec tady. Takže něco jako báječný. Jo. Co budeme dělat? Ne, teď ne. Ministryně má pravdu. Šlápneme na to a budeme tam první. Ale mrtví. No tak, Agáto, co? My jako jedeme na Měsíc? Jako na ten s velkým M? No tak, to jsem úplně blbá. To jsem si vůbec nemusela brát tolik hadrů. Nevadí, budu se častěji zpřevlíkat. Tak čau. Kdybychom jí vyhodili do kosmu, možná bychom se mohli vrátit Ne, nikdo se vyhazovat nebude. Proto jsme furt druhý, nikdy tady nikdo nic neobětuje. Jsi jako Poláci. Třeba. Já jsem tak trochu Polák. Aha, takže máme dobrovolníka. Koho? Halo, palubní astrofyzik René Hale žádá o spojení s paní ministryní. Halo? Teďka nemám signál. V dějinách každého národa přichází okamžiky, kdy osud všech je v rukou jednoho. Toho, kdo je ochoten se za všechny obětovat. A každý národ existuje jen potud, pokud se v něm takový jedinci nacházejí. Dnes jste to vy, René Hale, kdo se stal takovým jedincem. Moment, to je omyl, to je omyl. Klade svůj život na oltář. Já nic nekladu. Halo, nechte toho. Něco se vám nezdá. Co to mělo být? Standardní projev hrdinů. Kdybyste si to poslechl do konce, dozvěděl byste se, co po vás pojmenujeme. Ale to je omyl, já vyskakovat nebudu. Zmůžte se, člověče, tak chcete vědět, co po vás pojmenujeme? Ne, nechci to vědět. A taky kdo by to chtěl vědět, kdyby tam byl mrtvej, zmrzlej a sám. Zábavko. Spojení ukončeno. Udělal jsem si v hlavě pár výpočtů a zjistil jsem... René. Právě mi přišly výpočty od paní ministryně a nejvhodnějším kandidátem si ty. Kdo to počítá? Docent Kábrt od vás z ústavu. Od vás z ústavu to podepsali úplně všichni. Ale ty si přece říkal, že se nikdo vyhazovat nebude. No ale co když má Karel pravdu? Co když nikdy ničeho nedosáhneme, protože nemáme odvahu? Tak ať si skáče on, když je tak chytrej. Kapitánův deník, den pátý. Moje babička vždycky říkávala, že v životě přijde moment, kdy se jeden musí obětovat pro všechny. A tímto hrdinou se stává docent René Hale. Je mi ctí být jeho kapitánem. Čest jeho památce. Čest jeho výkonu... výstupu. Staň svině! Čest jemu samotnému. Děkujeme.
kluci, super, že jste tady. Peťo, prosím tě, vylez ze špajzu nějaký bramburky. Ale bramburky ve špajzu rozhodně nejsou. Já jsem vzpomněla. No tak vem aspoň tu rybí pastu. Co to má znamenat? Večírek pro Reného. Přeci neodejde jen tak. A teď on přeci neodchází. Ale ona nemyslí jako, že umře. On může umřít? Jsi to prosím tě všechno vzala? No, ve svým večírkovým kufříku. Jak jsi na palobu dostala večírkovej kufřík? Napsala jsem na něj BK a ty ho jsem sám dones. Počkej, takže my jako nemáme vakuový kleště? A dát to! BK jako... Večírkovej kufřík. No to je jedno. Ale to s tím večírkem to je dobrý nápad, že jo? Jo, jo to je, ale k čemu tady máš ten sup? No, budu vyskakovat z dortu. Ty v tom máš dort? Ne, ten mi nepovolili. No tak co s tím má ten sup, co společného? No tak z ničeho vyskakovat musím. Muži to mají rádi. A ty budeš jako vystupovat naha? Ne, prosím tě, prádle. Takže pro žury a schémata taky nemáme. Boty a střevíčky. Nejsou boty. Neruším. Ne, nekoukej se. Já bych nerad ničil vaši oslavu. Ale René, to je pro... Ale už lidé ve starověkém Římě v mém postavení měli své nezadatelné právo. Moment, v jakým postavení? Odsouzencu na smrt. Právo posledního přání. Ty balonky jsou pro tebe. Místo oslavy bych chtěl radši trochu soukromí, abych se mohl rozloučit se svými nejbližšími. S maminkou. Pomož! Pomož! Polak nebezpečenstvě! Ani se neozvou, kurvy! Jaký heslo? Heslo, na který vyskočil. Jo, aha. Hele, koukej, takhle. A takhle. Dobrý, ne? Jo, super, no. Bomba. Co je? Nic, přemýšlím. Přemýšlím, jestli bych neměl vyskočit já. Myslíš, že se Renému líbíš víc než já? Já myslím ze sudu, já myslím z rakety. Proč? Jdi si kapitán. Právě. Měl bych jít příkladem. Ale já jsem viděla jeden takový film a tam ten kapitán zůstal na lodi až jako poslední a hrála mu tam k tomu kapela. Tam k tomu ještě někdo vyskočil z dortu, tak by to byl ten nejšťastnější člověk na světě. No tak to nevím teda. A myslíš, že já to dělám ráda? Jenom si říkám, že když po něm chcete, aby kvůli vám vyskočil, no tak by mu mohlo udělat radost, že zase někdo vyskočí od někud kvůli němu. Hele. Jo, moje trička s kočičkou. Jsou tam. Vždycky ke skafandru. Kdyby se Renému chtělo manipulovat, ukáž. Jo, jasně, že víme. Tak ho řekni. Kočička. Hezký písko, hezký písko, hodně hezký písko, Černé, hodně hezký písko. Ty slova jsem napsala sama. Zavíkuj jí, prosím. Já někam nejdu. Proč já? Proč nemůže nikdo jiný? Já jsem Čech, kurva. Vyhodit? Tak mě vyhodíte i z tohle židlí. Prděle. Ne, tak se prostě nikdo vyhazovat nebude. Nikdy jsme nebyli hrdinové, tak s tím nebudeme teď začínat. Karle Bejk druhý je dobrý. Není. Není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se. A my Češi, my jsme dobrý zúčastňování.
zaplatili. Nejsme Poláci a hold budeme druhý. Nebudete. Projednali jsme to na vládě a vracíte se domů. To nejde. Pan premiér je toho názoru, že pokuta ne pokuta, prostě si nemůžeme dovolit být druhý zrovna za Polákama. Ale takže prostě musíte dolů. Ale tady nejde dolů, nebo nahoru, tady není dole, nebo... Zdražte hubu! Mimochodem, chcete vidět, co jsme po vás chtěli pojmenovat? Ten váš slavný ústav. Jako astrofyzikální ústav Reného Hejla? Přesně tak, tak na to zapomeňte. A docenta Káprta jsem právě jmenovala doživotním ředitelem. Víte, proč jsme tohle celý podnikali? Aby za sebe Češi měli chvilku dobrý pocit. A podívejte se na sebe. Máte za sebe dobrý pocit? Ale když tam budeme druhý, tak to přece nevadí. Když tam nedojedeme vůbec, tak to bude strašná nevýhra. Ne, protože tenhle let se nikdy neuskutečnil. Ale to každý ví. Řekneme, že šlo o chybu v tiskové zprávě úřadu vlády. Že jsme nechystali kosmický let, ale komický let. Co to jako má být ten komický let? Na tom ještě pracujeme, ale zřejmě lepidlo se anekdotou na tubě. Nějaké dotazy? Spojení ukončeno. Kapitánův deník. V životě každého velitele nastane moment, kdy se musí obětovat pro ostatní. Tento moment nastal teď. Snad se mi povede na zpáteční cestě nějak rakety zachytit. K své posádce jsem dal instrukce. Pokud jediný způsob, jak se zúčastnit, je vyhrát, pak tedy vyhrajeme. S Bohem. Možná na shledanou. Co tady děláš ty? Já jsem chtěl jenom zkusit, jestli by to nešlo pošoupnout těma tryskama na skafandr. Chtěl jsem jenom popošoupnout a pak zase nastoupit. No tak proč jsi nenastoupil? Protože jsem s tím ujel. René, žič! René, žič! Jde do prdele je! Já nevím. Od té doby, co se dozvěděl, že Kábrt bude ředitelem, tak jsem ho neviděl. Venku! Kuráku! Zase ti bude ředitelom ústav Reného Hejla! Takže Agáta, co pak někdo řekl kočička? Kočička! Nic neslyší nás. Tak to jsme v prdeli. Stejně by nás nezvládla nabrat. Slováci! Děká! Sestry! Děká! Sestry! Já nás vidím! Vám hlásíme ze slavnosti u příležitosti českého historického přistání kosmonautů na měsíci. Příhodně se odehrává ta slavnost v obci Lety. Let a Lety, to jde dohromady. A shodou okolností tady zrovna podnikatel Anton Hrabiš otevírá svou novou drůbežárnu. Takže dnešní den by vlastně mohla symbolizovat tři slova. Odvaha, dobrodružství a kvalitní drůbeží maso českého původu. Uvnitř provozovny právě probíhá pětní akce k uctění památek bývalého koncentračního tábora, protože, a to je nutno podotknout, památník nebyl při výstavbě zničen,
nýbrž obestavěn, takže ho můžete najít mezi mlýnem na kohouty a odpeřovací linkou. A můj další host, paní ministryně školství, tělovýchovy a nově i kosmonautiky, paní Lubomíra Schneiderová, se zřejmě někde zdržela, zřejmě neodolala té úžasné vůni pečených kuřat. Jen si to dojeste. Paní ministryně, jaká je teď situace na české lodi ve vesmíru? Stejná jako to kuřátko, které jsem právě dojedla. Inu, naprosto báječná. Už teď je jasné, že Poláci budou až za námi, což na našich tradičně skvělých vztazích samozřejmě vůbec nic nezmění. A my se vám znovu přihlásíme za 30 minut, kdy vystoupí kapela Kryštof se svým novým koncertním programem Štěstí v plecích. Říkám, že ve tři máte tu tiskovku pro zahraniční novináře. CNN, BBC a tak, že jo? Ano, tak nějak. Lotyšská MTV, albánský kanál Envera Hoči a Černohorci. To je všechno? No pro pana Hrabiše jsou to strategicky důležité. Tak, paní ministrině, můžeme fotečku? Ale jistě. Moment, moment, paní ministrině, s kuřátkem. Já už jsem ale měla... Ne, ve smlouvě máme všechny fotografie z kuřátky. Pojďte. No, takovou jsou. Děkuji. Takže kapitán je pořád na záchodě. Ano. A už je tam třetí hodinu. Ne, on už byl mezi tím tady a pak zase musel. Mm-hmm. A René Hale je stále ve skladu? Jo, pořád tam skladuje. Aha, to je zajímavé, protože předtím jste říkala, že je tam Karel a René provádí pozorování. No, oni si to prohodili. Karla už bolely oči. V tom skladu. Jo. Agáto, vy mi lžete. Haló? Co to děláte? Promiňte, já vás špatně slyším, vypadáváte mi. Kolik mát ek? Agáto, takhle to nefunguje. Vysílačka není telefon. A není čas na legraci. Za 3 hodiny má být přímý přenos posádkou. Tak mi řekněte, kde jsou. Agáto, já vás slyším dýchat. Za 20 minut se ozvu a budete tu všichni. Spojení ukončeno. Kluci, no tak ozvěte se, nebo bude průser. Vypouštění vodní nádrže probíhá. Kluci, přestaňte s tím třást, tohle není sranda, přestaňte. Varování, kurz změněn. Nový kurz, směr slunce. No super, a teď to ještě změní, že se jde ke slunci. Já nemám opalovák. Dobrý den. Dobrý den, to jako vážně? Tak já nevím, jak jinak. Normálně česky to oni rozumějí. No jo, ale nemají to rádi. Jau! Premíňte. Slatý. Kluci, tady je něčí hlava. A není lidská, není lidská. Nezvy. To je nějaká mumie. Je to normálně vycpaný divoký prase, ty vole! Drahý mimozemštěně, ak hľadáte vo vesmíre inteligentní civilizáciu, prečo nezačať na Slovensku? Malá veľká krajina v srdci modrej planéty aj vám ponúkne divokú prírodu, termálne kúpele a veľhory rozumnej veľkosti. Na palube tejto
propagačné vesmírnej kapsule môžete ochutnať brinzové halušky, pohľadky ukážky slovenskej fauny a flóry a zhlboka sa nadýchnuť čerstvého vzduchu z lúna slovenskej prírody. Ak chcete viac, nasmerujte svoj kozmolet do slnečnej sústavy. Čaká tam na vás planéta Zem, domov Slovákov. Prezentácia agentúry Slow Tourism. Podle mě je nám tahle věc úplně k ničemu, nedá se s tím řídit. A není tady někde nějaký komunikátor, aby jsme mohli dát vědět, kde jsme? No je teda jenom jeden takovej čudlík a ten nevím, co znamená. Co to může být slovensky? Tuna. Tuňa. Ve vesmíru tuňák. Co jinýho ty chytrý? No tuna ne. Slovenština je úplně stejná jako čeština, jenom víc prodlužují, takže... Jedna tuna, dvě tuna. Já si spíš myslím, že všude cpou o. Tahle ta loď se jmenuje posol, ale nemyslím si, že to je jako chleba třeba. Postav třeba veš. No, celý je to tuná stlač. A není tam stlač? Ne. Tak to nevím. Tak já to stlačím. Ale teď nevíš, co to udělá. Stlač, tak to stlačím. Ne, a co když spustíš autodestrukci? To je blbost. No ale jak to můžeš vědět? Tak proč jsem to zmáčknul? Pane Bože! Koukejte, asi nás to někam spojilo. Je to nějaká kancelář. Asi na Slovensku, ale nikdo tam není. No jestli to bude jako v Tatrách, kde jsem čekal 40 minut na to, než si mě na recesi všimnou, tak potěšu. Co je tady? Kocur. Na mimozemskom. No, Ďulovčík, ale těda z tu nie. Čo? Vydává dceru? A čo já s tím mám tu teda těda srobiť? Manuel? Ano, je tu akýsi Manuel. Doriti. No to je dost. Už jste tam konečně všichni. Karel není ve skladu, René se nekouká na hvězdy a Petr není na záchodě. Všichni někam zmizeli, ale určitě se brzo vrátí. Máte tam nějaký kontakt s posádkou? Jo, jasně. A tady přes ten čudlík, tím jim hlásím. Tak jim okamžitě nahlašte, ať se vrátí. Ten přenos posádkou je absolutní priorita. Bude se vysílat od Albánie až po Černou horu. A připravte tu slepici. Jakou slepici? Agáto, jakou asi slepici? Tu, díky které letíte do kosmu. Co je? Proč mlčíte? No, ta slepice asi zůstala dole. Asi. Určitě. Do prdele! To byla absolutní priorita! Spojení ukončeno. No tak, kluci, ozvěte se. Máte průser. Opakuju, máte průser. Vypouštění vodní nádrže probíhá. Vozidlo má poruchu. Prosím, vystupte. Děkujeme za pozornost. Je přijatelská, alebo nepřijatelská civilizace? Ještě jedna takováhle otázka a budem nepřátelská. Nech to laskavě na mě, jo? Teď už mu na tyho otázky odpovídáš asi půl hodiny. No jo, tak prostě je to takový postup jejich, no. Jo, odškrtnout si, jestli jsme nebo nejsme, přemýčitá forma života. No, tak říkal, že to musíš zaškrtnout, jinak se nebude moc dostat dál, no. Nechte to na mě. Prosím vás, tady je René, docent René Hale. Nemohli bychom to trochu urychlit, spojte mě s akademií. Vaše kontakty na Zemi jsou až odsek 6. A tak nemohli bychom jeden ten odsek přeskočit. Jako jeden. Jsme stále v oceku jeden. Těšně, já to nevydržím! Ty vepřová hlavo, my jsme Češi! Ne mimozemšťani, tak do prdele sežeň nikoho, kdo nám pomůže, ale fofrem! Ale
Tak vepřová hlavo? Že? Vepřová. Jebanec, vypadněte z naší kapsule. Jak jako vypadněte? Jste Češi, jste. Je ta kapsula pre Čechou? Nie, tak von. Propáčte. Ale... A tak to teda ne. Vaší povinností je nám pomoct. Povinnost, to je stejné jako v Tatrách. Přijdete, obcháte se kam nemáte, jebněte se pod hlavinu a pak čakáte, že vás bude někdo zachraňovat. Protože to tam nemáte zračený. Nikdo, žádný jiný národ nemá tolik mrtvol v Tatrách jako vy. Ani Poliaci, ani Rakušania. A je to prečo? Lebo vy si myslíte, že jste majstry světa, ale jste hovno. Takový štěstí, že jsem tady a ty na zemi. Takový štěstí. Nemůžeme se vrátit k hentým otázkom. Jež držu buko, kota vypadí. Na akademii mám známého doktora Plieška, kdybyste nás tam mohl přepojit. A do piči. Nikam nebudem, nikam, co uděláš, ha? A ty do mě těžní jeb, lebo keď já stlačím tento gombík, tak vás odjebem tam, odkiaľ jste přišli. Tak ho zmáčky, dělej. Ne, pane Slováku, on to tak nemýšlá. Viděl jsem někdy něco slovenského, co by fungovalo. Tatra matka. Jen to zmáčky, Slováku, dělej, zmáčky to, no pojď, no, no pojď. Víš, dostal jsem ho. Na mě si žádnej Slovák vyskakovat nebude. Ale nějaký Slovák, který nám mohl zachránit život. Ani ten. Už se vrátí. Kam jdeme? Kurva, ty tu robíš, tak si to rieš. Ale ne, co já tu robím, co tu robím? Hualo! Hualo! Čo? Doriti! Hualo aj vám! Vidíte? Rozumíme si. My jsme posádka v Nesňázách a potřebujeme pomoc. Méně ľudstva vás pozdravujem. Aj keď vy mi nemůžete rozumět, tak jako já nemůžem rozumět vám. A teď si povídáme teďka. A teraz si musím zavolat. Pan prezident, Duloči kosmické, máme kontakt. Ha, ha, ha.